Červený traktůrek. Malý traktůrek jezdí po poli, při jeho práci ho nic neskolí. Malý jak brouček, silný jak medvěd, malý traktůrek už jede. A Standa je jeho kamarád, se Standou jezdí rád. Malý traktůrek už jede. Velké rány. Koukni se na to. Už zase byli ptáci na mé úrodě. Musíme s tím něco udělat, červený traktůrku, jinak nám nic nezůstane. Potřebuji něco, co by zůstalo tady na poli a co by ty ptáky odlákalo. Mám to. Honem, jdeme zpátky na farmu. Ahoj, Stando. Krásné ráno, co? Bylo by to krásné ráno, Hugo, kdybych nezjistil, že mi ptáci zase byli na úrodě. No ano, tuhle jsem je viděl z našeho mlýna. Hugo, mohu tě požádat o laskavost? Jistě. Určitě máš nějaké staré oblečení, které nepotřebuje, stačilo by pár věcí. No, všechno moje oblečení je staré. Nemyslím, že by ti něco padlo. To není pro mě. Hodil bys mi ho na farmu, až budeš mít chvilku? Budu dělat strašáka. Ach tak, no, Betty bude ráda, že se toho zbaví. Díky, uvidíme se později. Tak dobře, ahoj! Co to bylo? O ne, to byly čisté montérky. Co to bylo? Schodilo mě to z žebříku? Nemám tušení. Pomoc, jo! Co to bylo? Tak, je na čase začít pracovat na mém strašákovi. Co to bylo za rámus? Bobe! Bobe! Jsi v pořádku, kamaráde? Ať už to bylo cokoliv, muselo to vyděsit všechna zvířata v okolí. No co? Pojďme to zjistit. Buď tu horní, Bobe. Rudolfe, tady jsi. Stando, silný jako kmen. Slyšel jsi... až po tobě. Slyšel jsi dnes ráno ty divné rány? No jasně, slyšel. Spadnul jsem z žebříku a tady chudák Nikola si polila celé montérky olejem. Ještě jeden závit. Tak, a mělo by to být. Au! Myslíš tyhle rány? Jo. To by mě zajímalo, odkud se berou. To nevím, ale mohli by už přestat. Víte co? Zajedu za panem Jonášem. Možná, že nám pomůže tu záhadu vysvětlit. Jak to vypadáš? Co jsi zase vyváděl? Ty rány, to ty velké rány, schodily mě z motorky. Vypadá to, jako bys projel živým plotem. Ty rány už vylezou na nervy. Dobrý koláč. Stando, jaké překvapení. Jak pak si vede ten tvůj starý traktor? Možná je starý, pane Jonáši, ale teď je celý zrenovovaný a běží jako hodinky. Ale už by si směl, Stando, rozhodně pořídit moderní traktor. Jako je ten modrý, dvakrát větší, dvakrát silnější. Popravdě, nepřišel jsem si popovídat o traktorech. Nevíte náhodou něco o těch velkých ranách, které se ozývají celé dopoledne? Ano, zajisté. Můj nejnovější vynález. Pojď, ukážu ti ho. Je to plynový plašič ptáků. Občas vydá ránu a nedovolí tak ptákům se přiblížit k mému obilí. To funguje úžasně. Nejsou vyplašení jen ptáci a také i polovina sousedů.
Musíme držet krok s novými technologiemi, Stando. Zvyknou si na to v cuku letu. Neznám farmu, kde by se čas od času neozval nějaký hluk. Přemýšlel jsem, že bych vyrobil strašáka. Byl by daleko tiší. Technologie, Stando. Pamatuj na má slova. Všechno je to o technologii. To mi připomíná, že jsem si právě koupil nový rotivátor. Ach, ty jeden. Ale já přijdu na to, co dělá ty děsné rány, i kdyby to... I kdyby to mělo být to poslední, co udělám. Betty, kam zmizela má čepice? A do čeho oblékneme, Stando? Strašák nějaké oblečení mít musí. A taky čapku. No, to jsem snad už vyřešil. Hugo mi sem nějaké oblečení přinese, tak mu ho dáme. Výborně, Hugova čepice je přesně to, co ten strašák potřebuje. Vsadil bych se, že je to on. Musím se jít podívat, co se stalo. Hugo? Co je to k čertu za ten děsivý rámus? To je pan Jonáš, má nový plynem poháněný plašič ptáků. Plaší toho víc než jen ty ptáky, to ti teda řeknu. Měli bychom s tím něco udělat. Ano, víš co? Měl bych dobrý nápad. Plynem poháněný plašič ptáků? Ne, o tom jsem neslyšel. Už chápu. Právě volal, aby objednal další dodávku tohohle. Skvěle, mám nápad, který by mohl vést ke klidu a pokoji tady kolem, ale potřebuji vaši pomoc. Cokoliv, pokud to bude konec těch ran. Počítej se mnou, jaký je plán? Co kdyby ty plynové lahve, které pan Jonáš koupí, byly prázdné? Pak by plašič ptáků nefungoval a já bych ho přesvědčil, aby použil tiší metodu. Co bude pro všechny přijatelná? To zní dobře, Stando, moc dobře. Musíme dát pozor na to, abychom mu ty prázdné láhve nenaúčtovali. Tím nezpůsobíme žádnou škodu. Platí. Vypadá opravdu moc hezky. Jo, a koukni, žádní ptáci. Odvedli jsme skvělou práci. Hele, a neslyším ani žádné velké rány. Všechno se zdá být jako předtím. To je pan Jonáš. Oou. Myslíš, že na to přišel? Co mu řekneš? Ne, o tom jsem ještě nepřemýšlel. Tak už jste dodělali toho vašeho strašáka? A jak funguje? Koukněte, ani ptáček. To já jich mám ku podivu naopak plné pole. Zaregistroval jsem úbytek ran během dnešního dopoledne. Ano, to víte. Říkám si, co to jen mohlo způsobit. No, to bude asi... Zkontroloval jsem hadice a ovládání, všechno v pořádku. Pak jsem zavolal opraváře a to byste nevěřili, co zjistil. Že jsou ty plynové lahve prázdné? Správně. Prázdné plynové lahve. Takže jsem zavolal Nikole do servisu a ta mi to všechno řekla. No, musíte uznat, že váš plašič ptáků dělal děsný hluk. Dosáhl si svého. Asi to bylo trochu moc hlasité. Tak, jsem si řekl, jestli by tady ti tvoji strašákoví experti neudělali ještě jednoho. To si pište. Musíme sehnat Huga kvůli oblečení. To je od vás pěkné, že jste změnil názor. Zdá se, že staromodní strašák funguje. Férová nabídka. Ale jestli se ptáci vrátí, pak se vrátí i ty rány. Tak, všichni do práce. Jedeme červeným traktůrku. Zpátky na farmu. Dobré dopoledne, Vespolek. Zdá se to tu být daleko více klidnější. Ano, myslím, že už bude klid. Je, podívejte, ten strašák vypadá úplně jako já. No, alespoň se můžu v klidu projet bez těch ran, co se tu rozléhaly všude kolem. Opatrujte se, přátelé. Jaha, ne, už zase. Červený traktůrku, to si udělal schválně? V českém znění Michal Michálek, Eva Miláčková, Pavel Vondrák, Zuzana Skalická, Bohdan Tůma, Radovan Vaculík a další. Překlad Jakub Mašek, Petra Martincová, zvuk Jan Neskusil, produkce Helena Bendová, dialogy a režie Daniel Tůma.
Českou verzi pro KM Records v DV agentuře SRO vyrobila společnost 24snails.com SRO v roce 2007.